Televize Nova uvádí Pokouřeníčko. Je to naprosto snadné, jako raz, dva, tři. Krátká, roztříděná oznámení. A jenom to. Tohle mě tolik inspiruje. To si píš, že tohle inspiruje. V minulosti jsem byl neustále pozadu s placením účtů a nájmu. No a teď je ze mě multimilionář a podnikatel. A je to přitom tak snadné. Proto je to geniální. Tak pozor. Proč tohle nedělá víc lidí? Operátoři? Ano. Už jsou připraveni. Protože se bojí, Larry. Bojí se riskovat. Si pro informace, které také brzy říkám, že je to genius. Obul se do toho. No jen se koukni na tu jachtu. Možné, ale nic nefunguje. Moc pěkná jachta. A o tom právě mluvím. Poslouchal jsi ho nebo ne? Dokáže to úplně každý. No jasně. Víš, kdo je chudák? Kdo? Chlapci, který se věčně bojí zariskovat a celý život totálně promrhají hraním na sichr. Třeba Stejc Viktor. Mm-hmm. Mm-hmm. 35 let makal na plný pecky, na třech šichtách, ty vole, na třech šichtách, a k čemu vlastně? Bylo to na houby. Kvůli pitomýmu baráku, který do dneška splácí. A navrch, víš, co se mu pak stalo? Poslali ho do předčasného důchodu. A víš, co dostal? Nějaký prachy? Ne, blbý hodinky a poplácání po zádech. K čemu mu to bylo? Záleží na těch hodinkách. Kdyby mu dali Pejtek Filip nebo Roger Dubuis? O to vůbec nejde, vole. Jde o to, že Strejc právě umírá na rakovinu střeva, všechno je v řiti a děcka mu jedou v drogách. Jedno z nich je transvesťák. Který? Ty nevíš? Lisa. Lisa je trans? No jo, ale to přece víš, ne? Jasně, že to vím. Prima pokouření. Kdo je to? Lenz? Jakej? Váš domácí. Lenzi, vítej. Ahoj, Lenzi. Zrovna jsme o tobě mluvili. Vážně? Co to tady? Co je? To ty žabky, Lenzi. Co mám se žabkama? Měl by se zout. V tomhle bytě vládne škola Zenu. Chápu. Poslyšte, hoši, teď vážně. Já moc potřebuju platit nájem. Termín je 5. A už je 15. A dlužíte mi za 3 měsíce. Takže uvidím nějaký prachy? Nejspíš ne. Víte, technicky, čistě technicky vzato, hoši, s váma nemám smlouvu. Ale když se Steve odstěhoval? Když se Steve odstěhoval, vzal jsem vás dva a jste prýma kluci. Jenomže jste pořád pozadu s placením nájmu. Momentíček, Lenzi, párkrát jsme přece zaplatili. I navzdory tomu. I přesto. Cože? I přesto, navzdory tomu se neříká. Poslyš, Lenzi. Věci se fakt začínají hejbat. Pomalu už rozjíždíme svůj vlastní podnik. Jo, půjde o malýho oznamovatele. Tak malej oznamovatel. Dobrý. A na co? No to přece nejde. Víš, Lenzi, oznámení samotný už nesou prachy. Je to na všechno. Oznámení, chápu, ale na co to je? No jo, Lenzi, jasný, že ty bys do ničeho riskantního nešel, že ne? Tak se tu dál zabejvej svým malým pronajímáním a vytloukej měsíčně prachy z takových, jako jsme třeba my. Tak kde máš nějaký zisk? No jo, kde mám zisk? Jenom drobky a nic víc. Jenom drobky? Tak kde jsou ty moje drobky? Já chci rychle svoje prachy, nebo uvidíte, jak si na vás oba posvítím. Posvítíš si? Hele, klídek, uklidni se, příteli. Tady můj obchodní partner a já s tebou probereme podmínky nový nájemní smlouvy. Platí? Jaký nový smlouvy? Žádná nová smlouva nebude. Říkám ti, klídek. Hned se vrátíme a vyřídíme to s tebou. Riko jde do tuhýho. Co s tím? Objednáme si CDčko. CDčko na co? Pro případ, že nám něco uniklo. Uniklo? Co ještě potřebujeme vědět?
Za tu poslední půl hodinu nám přece Dick úplně všechno vysvětlil. No jo, to máš pravdu. Larry, musíš pochopit, že průměrný člověk neví, co chce. Průměrnýho člověka nebaví jenom tak sedět a zhlídnout úplně celou takhle dlouhou reklamu, jakou jsme viděli. Jo, to je fakt. A proto máme náskok. No, přesně tak. Blahopřeju ti, parťáku. Oficiálně nám patří drobný podnikání. Jo. Víš, co se dneska stane ve 4? Myslíš, že nevím? Vykoupení z věznice Šošenka. Maraton na TNT. Po celý víkend, kámo. Pong. Pong. O, dneska si ani nevrzneš, vole. Vítězná rána, vole. A dostal jsem tě, vole. No tak co? Co je? Nemůžeš si sem jen tak vlíst bez klepání. Co to děláš, Lenci? Co to děláš, Lenci? Víte co? Blbost. Vždyť je to blbost. Mám už plný zuby. Těhle vašich obyčáren. Tohle je konec. A myslím to úplně vážně. No tak, Lenci. Je to blbec. Mám bodík, vole. Klidně, proč bych ti nedopřál jeden bodík, vole? Jdu kadit, jdeš se mnou? Proč ne? Ránku? Bože, to je smrad! Hele, promiň, máš tady sojový mlíko? Ty potřebuješ odvykačku, jo? Odvykačka je to jediný správný, potřebuješ správně vylučovat. Přestaň se jen tak poflakovat. Jo, já vím, ale kurva, věřil bys tomu. Prej v opatření, už nutný. Jo, já vím. Dali mi nějaký přiblblej leták o odvykačce, kam mám zajít. Jako bych už byl ztracený, nebo co? Leták o odvykačce, na který bych měl... Kurva, posloucháš mě vůbec? Vole, musím makat. Co je? Dohoda? Jo, ta pořád platí. Jo. Jo. Mám zákazníka. Potom. Dáš si něco? Odvykačka? No tak moment. Chceš mi snad říct, že tam ten kavárňák, který je asi tak největší feťák v tomhle městě, ti řek, ať jdeš na odvykačku? Nech to. Já nevím, zní to dobře. Mají tam volejbal, mají nějaký programy. Raj na zemi. Snadná, jemná cesta. Dej to sem. Na odvykačce není nic snadného ani jemného. Žádná extáze tě tam nečeká. Vážně? Vždycky je háček. Je to odvykačka, Larry. Možná ten kafáč ví o něco víc. Je to nejbližší flek, kde seženeš krek. Co je? People come from everywhere just to see what he holds in his hand. She's a wild and sexy child, but you better watch her sticky hands. Take your pride and steal your heart and walk away. Ale, to je Eliza. Nemáš s ní chodit ty? Zrovna teď se do ničeho neženu. Moudrý. Yeah. So you say you never played in snow. Maybe that's a new tonight. Jak je, Elizo? Zdravím tě. Riko. Aha, jo, velkej tačko, tohle je Chico a tohle je... Ahoj, jsem Larry. Moji sousedi. Jasně. Ahoj, hoši, jak to jde? Pěkná kára, velkej tačko. Líbí se ti? Teď jsem jí koupil. Pořádně rychlý koně za 80 talířů. Páni, co to děláš, že máš takový fáro? Tak trochu investuju. Opravdu. My dva máme taky malej podnik. Vážně? Pod názvem Chico a parťák. Ne, je to malý oznamovatel.
Na všechno. Víte co? Máte pravdu. Začátek podnikání vždycky zahrnuje všechno. Byly doby, kdy... Velkej tačko! Moment, už. Já už půjdu. Haló? A jo, fajn, jasně. Vydrž, tohle musím vyřídit. Rád jsem vás poznal, hoši. A hodně štěstí v podnikání. Víš co, Elizo? Dej kluku mu moji vizitku. Možná někdy sfouknem nějaký kšeft. Možná jo. Prima. Ty, Elizo, s ním teď chodíš? S velkým tačkou? Řekni velkýmu taťkovi, že mu určitě zavoláme. Co je? Proč jsi z něj tak odvařený, vole? Protože mě odvařil. No tak nic. Hele, tenhle velký taťka, do toho šlape. Věř mi, vole, že chlápek, který si nechává říkat velký taťka, do ničeho nešlape. Co je to k smíchu? Ty a tvůj záchvat žárlivosti. Já nemám záchvat žárlivosti. Na co mám žárlit? Třeba na to jeho fáru. Víš, co to dělá s ozonovou vrstvou? No jistě vy, pane ochranáři. Jdi se bodnout. Říkám ti, že je to ten pravej. Kromě toho každou nocí vojíždí. Nutně nemusí. Dobře, někdy nemusí. Ne, nutně nemusí. Tak nikdy nemusí. Hele, nestarej se už o moje koule. Ahoj, Riko. Když jsme u koule. Ahoj, Riko. No jo, zlato. Ahoj, Liso, jak se máš? Znáš moji kámošku Bobby, můj bratranec Riko, ten s tím velkým, no jak jsem ti říkal. Dobrý, máš se? Ahoj, Riko. Jasně. Jak se má strejda Viktor? Fajn, ale ještě chodí na chemku. Riko, objednáš si? Božičku Larry, čau krásavče. Sakra. Ahoj, Liso. Larry, omlouvám se, že jsem tě nezavolala. Vím, že jsi mi volal mockrát, ale měla jsem teď příšerně napilno. Pili, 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 jako pilná včelička. Jo, mimochodem, ty kytky, co jsi mi poslal, byly vážně překrásný. Kytky, jo? My dva se musíme brzy sejít. To ti slibuju. Nechci, aby jsi myslel, že jsem koketa. To ne, to si vážně nemyslím. Taky jsem měl nějak napilno. Jako malej pilnej bobřík. Není k sežrání, co jsem říkala. Jak sežrání? Jako dortík. Víš ty co, Liso? Larry mluví pořád jen o tobě, na mou duši. Už má na vážný vztah, víš, co myslím? Fakt jo? No páni, to zní moc milé, už se těším. Já ti zavolám. Tak hošeně, my už musíme jít, čauky. Jo. Pa. Fakt jsem to nevěděl. Kytky? No tak ty vole, koukni se na mě. Pro příště, podívej se na ohryzek, jasný? A když je navíc ta holka dobrá na basket a na střední škole poráží kluky na dlouhých tratích, tak něco není v cajku. Nevěděl jsem to. Pánové, vítejte v Chicken Crib. Co pak si u nás dáte? Jo, nazdárek, takže já si dám dvě velké porce kuřicích přidílek a k tomu jeden Sprite, jo? Já si dám kuře na divoko super. A s omáčkou navíc. A chtěl bych ho čerstvě upečený. A s pálivou omáčkou. Ne, vlastně víš co? Dej mi tu omáčku úplně vedle. A nebo víš co? Udělej mi čerstvou. Ale chci úplně bez cibule. Bez zelený papriky a červenou dej navíc. A všechno, ať je napůl propečený, poloviční cibulový kroužky a jedny extra hranolky. A něco k pití? Jo, Sprite. 16,70. Aha, ty jsi tady novej. Cože? Já jsem Larry, jsem Jonathanův brácha. Brácha, jo? Víš, máme to gratis. No tak pardon. Hej! Hej, Jonathane! Ty patřej k tobě. Já. Blahopřeju, pánové.
Asi máte baštu zdarma. Přemýšlel jsi někdy o mý nabídce? O jaký, Johne? Nebuď jako blbej. O vysněným fleku zástupce šéfa. O vysněným fleku zástupce šéfa. Je to velká zodpovědnost. A ty jsi neskušený zkrachovalej narkoman. Ale jak jsem říkal, můžu tahat za šňůrky u místního šéfa. Taháš za šňůrky i ty malý Francouzce? Nebo tahá jenom ona tobě? S tebou se nebavím. Jo, jen to. Já. Tak co říkáš? Takže za prvý, už jsem úplně čistý. Asi tak 6 měsíců. No tak pardon. Jo, v pohodě. A za druhý? Za druhý jsem zapomněl. Pane bože, to je dokonalý. To je úžasný. Koukněte se na sebe. Jenom mrháte časem. Co to s tebou sakra je, brácho? Co pak nemáš žádnou důstojnost? Trhni si nohou. Co? Mluvím vážně. Koukni se na mě. Mám pěkný houseboat. Mám 77 Trans M. Pěknou. Mám hezký holky. Rozumíš? Už se mi splnili veškerý moje sny. Tak moment. Ty jsi vážně snil o životě v houseboatu? Nebo 77 Trancem? S tebou se tu nikdo nebaví, ty vyžírko. Johne, nemáš ty ten houseboat jenom v pronájmu? Na tom nesejde. Na tom sejde. Cože? Na tom sejde. Prostě na tom sejde. A už mě s tím vším pořádně sereš. No tak na tom sejde. Jde o to, že vy dva máte jen holý zadky. Co budete dělat? Flákat se kolem a do konce života jen holit trávu? Bože můj. Co pak vy dva nemáte žádný ambice? Co pak vy nechcete něčeho dosáhnout? A aby si věděl, tak budeme mít vlastní malej samostatný podnik. Budete prodávat drogy? Ne. Tentokrát to bude malý oznamovatel. Takže malý oznamovatel? Prosím tě, a na co? No to vůbec nejde. Přece na všechno. Na všechno, jo? Co pak vy nechápete, že jenom s trochou píle a disciplíny byste mohli jednoho dne sedět třeba i na mým místě? Nechápete to? Johne, jsi jenom blbej vedoucí pobočky rychlého občerstvení a když jsem dneska přišel, dával si to zrovna kouřit od retardovaný francouzsky. Není retardovaná. Je, a ty taky. Ne, a trhni si, feťák. Řekl jsem ti snad, že už nefetuju, ty debile. Je mi fuk, jestli fetuješ nebo ne, a koukejte vypadnout z podniku. Je mi s tebe už nablití. Mě s tebe taky, dneska to bylo naposledy gratis. Chceš se prát? Poslyš, velkej tačko. Pověz mi o svý nový obchodní strategii. Abych řekl pravdu, úplně nová není. Jen mám pocit, že bych měl rozšířit investice, nic víc. Tak rozšířit, to zní moc dobře, zlato. V čem pojedeš? Víš, jak jsem byl minulý týden na semináři? Nevím. To je jedno. To je jedno? Víš, jaký prachy se dají vydělat na mezinárodním obchodu s realitama? Mezinárodní reality? Prostě velký, moc velký prachy. A kápne i něco bokem. Podívej na tohle. Schválně, co na té fotce vidíš? Já nevím, nějakou pláž? Asi někde ve třetím světě? Podívej se na mě, jo? Nicaragua. A bude to hodně velký. Koupil jsem tam totiž 300 akrů pláží za 300 táců. Za tohle, že si dal 300 tisíc dolarů? Jasně, neuvěřitelný. A to je zlomek toho, jak to zhodnotím, až tam postavím středisko a kasino. Středisko? Ale není to tam na podobné věci trošičku nestabilní? Myslíš zemětřesení a tak? Myslím politicky. Politicky? Ale no tak už se probuď, lásko. Žijeme ve státě, jehož guvernér je známý tím, že vypadá jako Terminátor. A prezident se málem udusil špatně ukousnutým preclíkem. Co mám říct víc? Tak jo. Ty jsi teda jenom tak zašel na ten seminář a rovnou na něm si koupil 300 akrů úplně holejch pláží v Nikaragui za 300 tisíc dolarů? Přesně tak. No jo, jasně. No jasně, máš pravdu. Máš úplnou pravdu. Kam jsem dal rozum, chtělo to tam investovat všechno. Úplně. No, bomba. Přesně tak. Přesně tak. Jo, tady máte. Tady a ty drobný jsou pro vás, jo? Neutraťte to hned. Páni, díky. No tak, zlato, musíme jet. Máme před sebou obchod. Velký tačko, možná jo. Pro tebe mám kupce na tu sbírku mincí. Na tu limitovanou edici Sanford Asin? Ne, škoda. Myslím na tu sbírku s hlavama indiánů. Jo, na tu sérii Sasquahontas. Za ty
bych měl dostat slušný balík. Na eBay mi nabídnou aspoň tak 40 táců. To já zmáknu víc. Vážně? Domluv schůzku s obchodníkem, promluvím s ním. Ne, to nejde, chrání si soukromí, víš? Jenomže jak mám dohodnout obchod, když se s ním nemůžu dohodnout? Mám na to dva chlápky, který už všechno zařídějí. Dva chlápky? Zlato, můžeš mi klidně věřit. Znám je dost dobře. Ten kšeft domluví. No tak jo. Věřím ti, domluv to. A prachy, co ještě seženem, vložíme do Nikaraguji. Hlavní je to, že jsem s ním konečně zamet. To teda jo. Tentokrát si mu pěkně nakopal zadek. Co je, Lencim? Vážně to muselo dojít až sem. Už mi dlužíte 900. Lenci, ve smlouvě přece jasně stojí, že platíme k pátýmu. A nesnažte se o tamtu cebrat ty svoje krámy dřív, dokud mi nezaplatíte všechno, co mi dlužíte. Přísahal bych, že je to k pátýmu. To je přece jedno. Co naděláš? On prostě žije ve strachu. Máš někde něco? U Steve mám pár drobáků. Tak to hodně štěstí. Steve teď dal zpátečku po tom fiasku s Huliem. Po jakém fiasku? Steve to začal. Najel na Peggy. Pořádně jí nadopoval, když ho chodila kouřit Huliovi. Kouřit Huliovi? A potom Julio rozbil Steveovi hubu, že byl 4 roku ve špitálu. Sakra. Co pak Julio není gay? No je, no a co? My gejové se perou. Časy se měnějí. Nemáte pár drobáčků. Bůh vám přeje, nejvolové. Chci vykoupení z věznice Šoš. Ten Lenz mě pomalu začíná štvát. Musíme najít telku. Víš, že ta tyč je dražší než tahle kára? Jo, jasně. Tak naskoč. Já vím, čím to je. Nejspíš alternátorem. Ne. Jsem teď na dně. Na dně? Celý život je v pikách, víš? To máš pravdu. A píšou, že na odvykačku nemůžeš jít dřív, dokud nejsi na dně. A právě nás vystěhovali. Nejde nám auto, s bráchou jsem na kordy, válem jsem radil stranskou. A teď přijdeme o film. Riko, o ten film už prostě nepřijdu. Hele, sedím tu vedle tebe a prožívám si to sami, jestli jsi nevšim. Fajn, tak pojď na odvykačku se mnou. Co jinýho dělat? Hele, raj na zemi. Určitě tam budou i děvky. Vidíš to? Mají tam dokonce kabelovku. Jo, náš Šenk. Jo, Šenk. Když tam zajdeme hned, ještě to stihneme předtím, než ty a Robin se ošukají do zadku. Je ti jasný, že za tuhle blbinu budou chtít zacálovat? Myslíš? Určitě ti tam natrhnu prdel v ping-pongu. George Jefferson? Ráj na zemi. Centrum léčby drogově závislý. Jen pro personál. Jenom klid, jenom klid, nedotknu se vás, jen si povídáme, hned se vrátím, ano? Moment, moment. Dobrý. Přejete si? Dobrý den.
My jsme sem přišli na kůru. Jo, na koho bychom se tady u vás měli obrátit? Přímo na mě. Já jsem Montana. A vy jste? Já jsem... Red. Red. Ráda vás poznávám, Rede. Red. Vy jste Red. A vaše jméno je? Andy. Dufresne. Ráda vás poznávám, Andy. Já vás taky. Takže se postaráme o vás oba a začneme třeba s vámi. Prosím, pojďte za mnou. Dobře. Vážně jsi byl ve Farside? No to je bomba. Jsem ráda, že jste k nám přišel, Rede, a pevně věřím, že se vám to bude líbit. Musím říct, že vašemu tátovi hrozně fandím a jsem opravdu ráda, že vám budeme moct jakkoliv pomoct. Jo? Tak to vám moc krát děkuju, Montano. Můj táta vám bude určitě hrozně vděčný. To stačí, stačí. Pane Dufresne, prosím, pojďte dál. Do toho, Andy. Díky, Rede. Fakt nemáš zač. Newtonová houpačka. Pěkná. Takže, Andy, závažná onemocnění? Závažná? Ne. Klinická deprese? Klinická? Ne. Bože, to je super. Co je? Jak to funguje? Oh, to snad nikdo ani pořádně neví. Ježkovi oči. Je to tak trochu zvláštní. Svoji roli tady hraje podvolení se. Vyšší moc a probuzení své vlastní vůle. Vážně? Myslel bych, že to má co dělat s přitažlivostí a setrvačností, ne s něčím takovým. No, přitažlivost tu možná taky hraje roli. Nikdo z nás nemládne, že? A setrvačnost radši nemluvit, to je zabiják. Andy, myslím, že to spolu zvládneme. Vážně? Ano. Ještě pár zdravotních dotazů, pak vám strčím prst do zadku a bude to všechno. Proč ne? To byl jenom vtip. Aha. Jo, tak jo. Můžete, jestli chcete. Díky, ale ráda to vynechám. Jo, a ještě pohlavní choroby. Měl jste? Jednou se mi úplně sloupily koule, celá kůže dole, v jednom kusu. A kdy to bylo? To už bude díl, tak 4-5 let. A byl jste s tím u doktora? Bláznivá doba. Jo, měl jsem zajít k doktorovi. To asi ano. Dobrá, dál. Oblíbená droga? Co máte? Nic. Mluvím vážně. Já taky. Vaše oblíbená droga, my to musíme vědět. Těžko říct. Znám jich spoustu. Extáze je bezvadná. A koksy je zase solidní. Víte, ten vydrží. Ale tráva, to jo, tráva, to je základ, to je stará kámoška. Vítejte v ráji na zemi. Zůstávám? Ano. Ale bedna. Tohle není bohužel. Jo. Začíná skupinovka. Pánové, dneska už tu nebudu, takže se uvidíme ráno. Budem se moct koukat až po skupinovce. Po jaký? A s jakou skupinou to bude? Nevím, ale s Montanou bych to celkem bral. Jo. Rychlej dotaz. Hele, předtím si kecal, že jo? O čem? O tom, že to všenku Andy mu udělali. Kde pak? Andy ho Dufresne na všenku do zadku nevojeli. No tak vole, jasně, že jo. Viděl jsem ten film už nejmín 100krát a nic takovýho tam nebylo. No, jak to myslíš? Vždyť tohle je zásadní zápletka. To proto se pak přece rozhodnul o tamtuť zdrhnout. Hlavní pohon. Týma Robince ušukali do zadku? Možná, že to TNT vystřihla. Jak se s tím vůbec dokážeš vyrovnat? To film, Larry. Ale stalo se mu to jenom jednou, že jo? Takže začneme.
Přivítejte nejprve v ráji na zemi dva nové členy, Andyho a Reda. Vítejte, Andy a Reda. Prima, výborně. Co kdybyste se našim novým pacientům představili, aby vás poznali? Otis, si začni. Jo, tak jo, dobře. Já jsem Otis Jackson junior a jsem vodnář. Ovšem s povahou kozoroa. Jen žortuju. Řekl bych, že jakýkoliv krek, co mám dosahu, je hned můj kámoš. Jsem fanda heráku, koksu a všech povzbuzováků. Piju, hraju, šukám. Co vás napadne prostě? Šňupu, píchám si, hulím nebo jdu na věc. No tak, ticho, klid, prosím. No tak, uklidníme se, ano? Stačí přece jenom říct pár slov. Hedr? Jo, takže ahoj, jmenuji se Hedr a dá se říct, že jedu po jídle, drogách a chlapech. Ale hluboko v srdci jsem spíš na dobrý chlast. A je to... Jeffe? Jasně. Jsem Jeff J. Johnson, Esquire. Mám právnickou praxi. Miluju opiáty. Metamfetamin, amfetamin, jo. Všechno, co vzpruží. Všechno je fajn. A Davide? Já jsem Dave. A žádný svinstvo neberu. Andy? Ahoj. Já jsem Andy. A mojí nejlepší kámoškou je tráva. Taky dobrý. Co dál? Pohlavně jsem v pohodě. Ale jednou se mi úplně slíkla kůže z koule. Jo, středem podnikáme. Máme malýho oznamovatele. To je přímo skvělé, Andy. Že? Co nabízíte? Co? O to jde, Lindo. My jsme komplexní. Úplně všechno. Dobře. Takže... včera jsme si tu povídali o Davidově nadcházejícím soudním řízení. Jak to pokračuje, Davide? Jak, jde to přímo skvěle. Probírají, že mě dají do chládku. To je síla. Hrůze. Jaký z toho máš pocit? Jaký bych měl mít? Mám pocit, že mě zašijou. Co s tím? Víš, to je právě tvůj problém, Dave. Ty se nedokážeš otevřít. Prosím, Vidíš to? Už se mi zase bráníš. A vztek vybublává na povrch. Už jsme přece o tom mluvili. Ne. Tohle není vztek. Sakra, jestli mě zavřou, zavřou mě, jasný? Tak to je. A co moje pocity, Dave? Já vím. To kvůli tobě nechci do kriminálu. Jsi moje vanilka. Moje bílá čokoláda. Jsi moje Ajka, Linda. No a když mě zabásnou, tak mě zabásnou. Chtěl by se teď někdo s naší skupinou podělit o vlastní zkušenosti s pobytem ve vězení? No? Já bych to zkusil. Možná vás to trochu překvapí, ale mám s tím svý zkušenosti. Jako právník říkám, že to není piknik. Kdykoliv mě kontaktujte, zdarma. Kdybyste chtěli zastupovat, klidně kdykoliv. Jeffe? Zavolejte mi, jo? To jsme už probírali. No jo, tak jo, jasně, ano, vím. Hleďte, rád bych tu s váma chvilku poseděl a poklábosil, ale musím vyřídit pár telefonátů, zrovna řeším dost zkrachovaných případů. Uvidíme se později, naschledanou. Sám je případ. Ne, moment, tak počkejte chvilku, počkejte s tím smíchem. Ano, počkejte s tím. Jeffe, sedni si. Ano? Jeff se tedy teď s celou naší skupinou snažil o něco podělit. A já na tom nevidím absolutně nic směšného. Jasně, Lindo, je to k smíchu. Vážně? Tak se s námi o svůj příběh poděl ty. Vsadím se, že bude k popukání. Tak jo. Možná to některý z vás překvapí, ale my jsme s Redem spolu seděli. Jsou to 3 roky. Bylo to ve státě Maine.
Obvinili mě z vraždy manželky. Ale klid, já to nebyl. A já? Já. Jsem jen syčák, co vyrost na špatný straně ulice. Nakonec jsem utekl. Vypadnul, zdrhnul, zamířil jsem na ostrovy. Jasně, a opakovaně ho tam znásilňovali. To teda ne. Jo, i tebe. Já si na to nevzpomínám. Andy, většina lidí si na tohle nevzpomíná, ale nemáš se za co stydět. Pokračuj. Děkuji, Lindo. Jak jsem říkal, měl jsem úžasný plakát nádherný Bo Derekový. Pověsil jsem ho na zeď, abych zakryl... Útěk z věznice, Šoš. Hrajete přece na filmy, ne? Čete! A Andy, žádné hry tu nehrajem. Sednout. Já beru vaši léčbu tady velice vážně, i když vy ji tak neberete, jasné? A co se týká tebe, tak jestli, ano, jestli nám neřekneš svůj příběh, budu možná nucená, pane Red Foxy juniore. A dost. Sněhová vločko, počkej! Red Foxy junior? Nenapadlo mě žádný příjmení, tak jsem improvizoval. Ale Red Fox junior... Poslouchejte mě, narkomani, máte ještě 2 hodiny volna a pak na kutě. Zítra bude velký den. Poslyš, víš kdo... Jen běž. Kámo, víš, kdo to je? To je dcerka starosty. No jak to víš? Političky já sleduju. Teda i když jsem s političkou ještě v posteli nebyl. Nemyslíš, že je to mimo tvůj rajon? Nech to. Jestli jsi nevšim, jsem na odvykačce. A jejímu tačkovi jsem dal hlas. Tak je vlastně mým dlužníkem. Díky tobě jsem se fajn zasmála. Opravdu. Poprvý tady. Jmenuji se Heather. No, ahoj, Heather. Jsem Andy Dufresne. Jo? Takže, milej pane Dufresne, nenapadá vás, kde by holka jako já našla velkýho a tvrdýho ptáka? Vážně. Jo, mluvím pravdu. Hrozně fandím tvýmu tátovi. Děkuju. Jo, vážně. Tak mě napadlo, že bychom asi měli držet spolu, když jsme oba z prominentních rodin, že jo? Asi jo. Nechceš si u mě stavit? Mám vlastní pokoj. Vlastní pokoj? No, to se mi docela líbí. Můžeme si číst verše z Bible. Verše z Bible, jo? No, jasně, jasná páka. Ježíš je přímo žeru. Opravdu? Jo. Takže se uvidíme večer? Umím spoustu věcí. Tak jo. Platí. Večer ti to vyšlo? Snad jo. Budou francouzáky? Francouzáky? Ne, ty vole. Budem si prej spolu večer číst verše z Bible. Takže verše, jo. A co ta Almara? Tak ta mi řekla, že si prej hledá velkýho tvrdýho ptáka. Věřil bys tomu, co je tady za lidi? A můj brácha mi nadává do smažek. Přitom jsem mu řekl, že jsem už půl roku čistý. Pardon. Cítím tady dobře trávu? Ne, pane. Hele, nelžete staříkovi, to se nedělá. Vy dva sobecký parchanti. Klidně tu stojíte, čudíte trávu a staříkovi byste nenabídli. Dáš si šluka? Zeptáš se, kurvy, jestli jí má? Jsem feťák, vždycky si dám šluka. Říkal jsem ti, že se to dá užívat. Nedá, vole. Tvůj parťák má pravdu. Občas si dám čouda trávy, ale už nic víc. Berou to tady docela vážně. Pamatuju se na rok 1968. Ne, byl to 74. To je fuk. Dělal jsem gigola v Mississippi. Vím to, tenkrát jsem prvně chytil muňky. Zpíval jsem tenor.
Takhle nějak. Slyšíte? Jdeme. Sundej si to tričko. Tak, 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 tak. Pěkně pomaloučku. Víš, kdo tady velí, že jo, Dave? Dave? Kdo je to tam? Sakra, chlapi, co tady děláte? Myslím, že otázka spíš zní, co tam děláš ty. Starejte se o sebe a padejte dovnitř, jo? Vy, narkomani. Fuj, čet. Co je to za smrad? Háj karate. Háj karate? Kde tohle ještě prodávají? Na eBay. Chlap musí naslouchat feromonům, brácho. Který kanál je TNT? Zkus 660. To tu není, mají tady jenom 8 kanálů. 8 kanálů? Tak to moment, kámo. Dej mi to. Sakra, co to? Co to je? V té brožuře přece jasně napsali, že mají základní kabelovku. Takže klamavá reklama. Víš co, vole? Buď tady zítra budou mít i TNT, nebo padám. A totálně se vykašlu na tebe nebo na kohokoliv jinýho v tomhle baráku. Polipte mi šos. Dále. Nejdu nějak nevhod? Jistě, že ne. Co pak to čteš? Správnou knihu. A má ta kniha jméno? Jo, Bible svatá. Nestoj tam tak, posaď se. Jo, jo, díky. Přečti to, co jsem potrhla. Tak jo, tohle? Mhm. Dobře, jeden každý pokoušen bývá od svých vlastních žádostí, jsi zachvacován a oklamáván. No to je fakt. To je fakt. Potom žádost, když počne, porodí hřích. Hřích, moje řeč. A hřích pak vykonaný, splozuje jen smrt. Smrt? No to je možný. Moc hezky voní, Šrede. Co je to? Já to nějak poznávám. Musím jít, promiň, já už vážně musím jít. Promiň. Tak co, pozveš mě dál, nebo ne? Fešáku. Ale, no, jasně, pojď dál. A teď se vymáčkni, Endíčku. Jak se mám vymáčknout? Zvládneš velikou číču tyhle ty velký holky, anebo ne? Hele, ty si děláš srandu. Ne, myslím to smrtelně vážně. Vážně? To si píš. Jsem jako pes. Co chce svou kost? Co je ti, Rede? Myslím na vykoupení z věznice Shawshank na TNT. Tady nemáme TNT. Opravdu ne. Ale já mám lepší program než TNT. Co říkáš na můj vohos? No, je překrásný, famozní, vážně, je ti moc sluší. Víš, co je na něm nejlepší? Že je nemačkavej. Ježíši. Odpust mi mé viny, Ježíši. Cože? Ano, mé dítě.
Říkej mi Máří Magdaléno, jo? Neboj se, mé dítě, teda Máří. Promiň, ale mohla bys mě už odvázat? Jistě, Ježíši, pro tebe všechno. Ne. Já jsem Red. Jsem Red. Ano, Ježíši. Já jsem Red. Jenom R. Ano, hele, Ježíši. Prosím. Si miluju. Pohotovost. Kam máme jít? Zadu a doleva. Jasně, tak jedem. Čete, co se děje? Otis se pokusil oběsit. Proč by se Otis věšel? Možná už to venku nezvládal. Jako Bruxí všenku. Máš asi recht. Zbalil si věci. Učesal se. Otis byl tady. A vedl svý jméno nad okno. Stejně jako starý Brooksy. Už jste skončili? Polib mi, víš co? Jo, jenom plany keci. Víte, co si ten narkoman vlastně udělal? Nemáte ani páru? Jaký mohl být problém? Hezký sny, narkomani. Dobrý trozlatíčko. Chlape, co tady děláš? Nemůžeš vpadnout bez klepání. A já můžu. Můžu si tady dělat všechno, co chci. O co tady jde? Ale drahouši, o nic velkýho nepůjde. Neoslovil jsi mě. Montana si s váma chce promluvit. Za 20 minut u ní. Narkomani. Hele, vole, že je ten chlap divný? Určitě víte o tom, že včera večer dávali speciální program na Éčku. Byl to skutečný hollywoodský příběh herce Reda Foxe. Nechcete mi něco říct? No jasně, že chceme něco říct, Montano. Já jsem velice, ale velice zklamaný chudou nabídkou místní kabelové televize. Nejsem odborník, ale pokud já vím, tak TNT patří do základní nabídky naprosto každý americký kabelovky. Mluvíte vážně? Ano, to určitě. Jasná věc. Brnkněte jim, protože tu jde o klamavou reklamu. A s tou byste mohli mít problémy. V tom má naprostou pravdu, protože my toho o reklamě víme dost. Máme malýho oznamovatele. Já. Vážně? Na co konkrétně? To je jedno, Montano. Úplně na všechno. Montano, problém je v tomhle. My tady za takovéhle podmínek nemůžeme zůstat. Halo? Ano. Ano, vím. Jistě, dík, že jste mi zavolal.
Vážně, vy ne? Ano, to mi nevadí. A ještě jednou vám děkuji. Naschle. Tak co? Jak to bude s tou kabelovkou? Jak tohle vlastně funguje? Dejte mi to! Ty a ta tvoje huba. Víš, že za všechno můžeš ty? Cože, jak jsi k tomu došel? To ty jsi chtěl jít na odvykačku. Pojď, Riko, mají tam kabelovku. V 8-pitomých kanálu není kabelovka, Larry. No tak probiň ty, pane Rede Foxy juniore. Ten tvůj joint přímo umontány v kanclu tomu taky moc nepřidal. Ty vole, jak jsi to mohl udělat? No proč by ne? Viděl jsem, jak se na to zatvářila. Já, hele, teď vážně. Jasná klamavá reklama. No, souhlasím. Ale kam chceš jet? Já nevím. Co velký taťka? Bezva nápad, pardem. Chlap jako on má určitě satelit. Rozhodně. Jo. Máš to číslo? Je v přihrádce. Aha. Tady je. To je dobrý. Tak zavoláme velkýho taťku. Má tady adresu přímo na vizitce. Jeď rovnou tam. Jo. Někam jet musíme. Tak jedem. No tak, to je třída, co? Klid, zabijáku. Jo, klid, zabijáku. Chcete něco? Jsme kámoši od Elizy. Jasně, Čiko a parťák. Jo, ti dva, co o nich Eliza mluvila. Vítejte v domě velkýho taťky. Pojďte, provedu vás tu, jen pojďte dál. Poprvý a ne naposled, hoši, tohle je moje nora. Páni, pěkný luxus. Tady bych to bral. Chce to máknout a možná se zmůžeš. Pojďte dál a sedněte si. Takže, pokud si vzpomínám, tak máte drobný podnikání. No jo, správně, máme malýho oznamovatele. Přesně tak, vy máte malou firmu a může být i výdělečná, co? To určitě je. Přece i malý oznámeníčka sypou prachy. Jo, velký taťko, je to na všechno. Tak na všechno. No jasně. Jasně. Elizo, co říkáš slovu na všechno? Nic zvláštního. Co tady dělají? Chceš přece uzavřít ten obchod. S nima? Tihle to lepší nejsou. Lepší na to neseženém. Konečně někdo, kdo se vyzná pranči. Probrali jsme jejich malýho oznamovatele, že prej je na všechno. Fajn. Konkrétně? O to tu nejde, lásko, když je na všechno. Víš, Elízo, i malý oznámeníčka sypou prachy. Dobrá, tak sypou prachy, ale z čeho? Oznámení to je přece reklama. A reklama není nic jinýho, než že něco nabízíš. Když nic nenabízíš, není odkud ty prachy brát. Ale je to na všechno. Co pak nechápeš? Na všechno. Pojďme se vrátit k obchodu. Eliza vám ho jistě podrobně vysvětlila. Velký taťko vlastně. Počkej, lásko, vím, že to má být tvůj kšeftík, ale já to klukům ukážu a ty si je přebereš. Tak, aby bylo jasno. Tohle jsou ty moje dětičky. Tak, Eliza za ně chce 50 táců. A proč ne? Klidně si je dejte ocenit, než je vezmete ke svýmu šéfovi. Tak co, lásko, dáme pánům pár minut? Pak jim řekneš, co potřebujou vědět. Hned se vrátím, hošení. O co tady kráčí? O mince? Kde dostaneme 50 táců? Co je? Pane bože. Nedávajte čenk?
To jsem já. Všechno je jinak. Ozvu se ti. Říkám, že se ti ozvu. Už končím, někdo mi volá. Haló? Ahoj, kočko. Ne, v pohodě. Proč je každý chlap v mým životě blb? Hele, Riko, jak se to pouští? Já nevím, sakra. Stiskni tohle, tenhle knoflík. Ne, ne, ten to není, zkusím. Počkej. Ne. Tak co vy na to? A na co? Na mince. Za 50. Cože, no jo, proč by ne? Koukáte na to moje nový stereo? Pěkný. Jo? Koupil jsem si ho v Tokiu, v Japonsku. Jo, počkej chvíli. Hoši, tohle si musím vzít, jo? Eliza vám vysvětlí podrobnosti. Naschle potom. Mm-hmm. Tak co je s tím Sanfordem a synem? Kolik můžu dostat? Sakra, co tady vy dva děláte? Nic. Nepálí se něco? Ne, já nic necítím. Prdnul jsem si. Tak jo, k tomu kšeftu. Kufřík? Vezmete na autobusový nádraží Mexegogo zítra v poledne. Nestratit, uložíte ho do skřínky. Pak vezmete klíček a někomu ho předáte. Vnímáte? Jo. Komukoli? Chlap, co proto přijde, je veliký a potetovaný. Nedá se přehlídnout, jasný? Takže jak říkám, vezmete kufřík, dáte ho do skřínky, vezmete klíč a dáte ho velkýmu potetovanému chlápkovi. On vám dá kufřík plnej peněz. Jde o prostou výměnu. Jasný? Můžete jít. Jo, chápu. Padejte ven! Poslyš, Eliza, tady teď trávíš noci? Do toho ti nic není, uvidíme se zítra. Jo, Elizo, díky za všechno. Jste poskoci velkýho taťky, ne? No, počkej, já nejsem ničí poskok. Jasně. Eliza. Nech toho, stejně jsem se s ní už chtěl rozejít. Ne, míří sem k nám. Pěkná kára. A nezvorejte to. Žádný strachy. My nic nezvoráme. Víš co? Vystup a zatlač. To jsem já. Přejímka je zítra v poledne. Dej jim kufřík, vem si klíč a zbytek už zařídí. Doufám, že tvůj brácha zase nezačne s tou volovinou. No, to asi začne. Ale kam jinam bychom šli? Už se mi to nechce poslouchat. Jenže má telku. No. O, sakra. Je mrtvej? To nevím. Jeffe? Nazdar, Hoši. Zatraceně. Co se děje? Musel jsem upadnout, nebo co? Hele, jsi v pořádku? Jo, jasně, že jsem. Dík za optání. A jak se máte vy? Moment, nejste na odvykačce? Montana nás vykopla. A co děláš ty? Státnice. Státnice? Jo. Vážně? Sakra. To je hodin. Za 3/4 hodiny mám být u soudu.
Jseš právník nebo zločinec? Moc vtipný. Oh, je to hodně velký případ. Jenom jsem si tady dal šlofíka, víte? Pauzičku. Helejte, kluci, kdykoliv mě brnkněte. Na mobil, jo? Zajdeme na kafe. Tak jo. Chudák, Jeff. Ne. Je to vůl. Ale to jsou hosti. Pat a Matt. Je se něco? Myslíte, že ne? Popadněte pár hadrů a pomozte mi. To vůbec nepřichází v úvahu. Jak to, že ne? Dáte si s náma pivko, dámy? Radši ne. Sprosťák. Moc pěkný, Johnem. Blbý lesby. Ne, dneska tu přespat nemůžete, to je bez diskuze. Jenom na jednu noc? Ne! Vypadněte odsaď hoši a fofrem. Co to máš s telkou? Nemáš kabelovku? Tady seš na houseboatu, ty vole. Kdo si myslíš, že jsem Onassis? Helejte, Paulie sem dneska přivede dvě kočky a já nechci, abyste se nám tady vy dva ochomejtali. A co máme podle tebe dělat? To se mě neptej. Běžte pod most. Co je to za kočky, jak jsi o nich mluvil? Potkali jsme je minulej týden v baru u Prašný veleryby. A jsou to opravdický sexy buchty, hoši. To se vsadím, že jsou. To si píš, že jsou. Kdybyste se trochu sebrali, mohli byste si žít stejně jako já. Povídám vám, hoši. To já jsem tady hlavní hráč. Čau, Johnny, jsme tady. No jo. Už jdu dolů. A vy dva vypadněte. No, tak jo. Zhůru na palubu. Šup. Dámy, jste připravený na pobyt na zádi? Těšíte se na zajímavou hodinu plachtění? Hele, co tady dělají ty dva? Jsou právě na odchodu. Riko? Larry, no božíčku. Nevěřím svým očím, kluci, že vy nás stopujete. Oni nás stopujou. Vy se spolu znáte? Jo, Riko je můj bratranec. Svět je tak malej. Zůstanete tu s náma? My vlastně... Ne, nezůstanou. Vlastně ne, my už jdeme. Kvůli nám nemusíte. Ne, ale musí kvůli nám. Jo, kvůli nám. Necháme vás tu o samotě. Nechtějte, abychom vás vybouchali. Pozor na koule. Viva. Nebo vy všichni. Jo, rozjedem to, dáme pořádný blízko. Ty vole, tvůj brácha je pěkně trhlej. Bez urážky. To mě neurazí. Ale kam teď? Asi zpátky k autu. To je dost drsný. Jo, já vím. Ale až budu spát v autě, bude mě hřát pomyšlení, že Jonathan právě absolvuje představení Travesty Show. A může si i šáhnout. Sláva. Děkuju vám, šéfe. Larry. Ne, hele, vypadni odsaď. Ne. Hele, dost rád bych se tady vyspal. Steve? Riko, ahoj. To je síla. Larry, je tu Steve. Steve, jak se máš? Zasranej, Julio. Něco jsem zaslech. Jo? Tak proč jste za mnou vy dva nepřišli do špitálu? Měli jsme hodně napilno. Jasně, chápu. I po tom, co jsem vám dal svůj byt. Počkej, Steve, to nebyl tvůj byt. Platíme za tebe nájem. Tak jsem to myslel.
Žiješ v minulosti, Steve. Musel jsi z něj vypadnout. Koukni na sebe, hele. Kde jsi nechal boty, Steve? Dobře se dívejte, protože tohle může potkat každýho. To nemyslím, Steve. Plácáš tady jenom samý nesmysly. Nejspíš by ani jeden z vás neměl pár babek pro starýho kámoše, který mu přestalo přát štěstí. Ne. Mimochodem, víš, že mi dlužíš 10 babek? Tak nic, hoši. Ať vás pán Bůh chrání, vy debilové. Modlím se, abyste nedopadli s botama tak, jako já. Steve, o to tady jde. Ty nemáš žádný boty. To je blbec. Prostě, Steve. Hned je mi líp, že jsem spal aspoň v tvý káře. Jo. Kolik je? Už je přesný čas na úlevu. Tak jdeme. Čekám tu snad celý den. Pro rány. Co mu tam trvá tak dlouho? Dělejte. Ranko. Proboha, to je smrad. Fuj. Takže, jak to má proběhnout? Máme rád klíč od schránky nějakému chlápkovi. A máš ten klíč? Eliza mi žádnej nedala. Vidíš, já o tom právě mluvím. Já a Eliza nejdem dokupy. Rozumíš tomu? Musím se s ní rozejít. Pošlu jí k vodě, neklape to. Jak chceš dodržet dohodu bez klíče? Vzpomínám si, jak jsem ztratil sluneční brýle. Představ si to. Hledal jsem je celou hodinu a 45 minut. A přitom jsem je měl na hlavě. Mrkej, chlápek na 10 hodinách. Ne, vole, to je 9, na tvých 3, na 3. Pamatuješ, ne, chlápek s tetováním. S tetováním. No jo, tetování. Jo. Tým. Co jste zač? Kurva, kde je Mikey? Kde je Mikey? Aha, Mikey nemohl přijít. Jenom posílá soustrast. Soustrast, jo? Já? Tak moment, tohle smrdí. To smrdí. Moc mi to smrdí, nic nebude. Počkej, jdeš pryč? Vadí ti něco? Jdu trochu pozdě, hele. Mikey, kdo jsou ty dva? Hoši, co tu sakra dělat? To bych taky chtěl vědět, Mikey, mluv. To jsou... Chlupatý, Mikey, viď? Ne. Jestli jsou, tak víš, co udělám. Nejsou. Ty lžeš, Mikey? Klid, o nic nejde. Ty jsi mě udal. Udal jsi mě? Nikdo jsem neudal. Něco jsem slyšel. Ty prej si udal Mannyho, ale nechtěl jsem tomu věřit. Ale začínám pochybovat, víš? Je vám to jasný, ha? Ha? Jasný? Hele, klídej. Jo? A dost. Jo, jo. Šup, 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 šup. Měl jsem tě rád, Mikey, já jsem nic, vážně. Drž hubu, měl jsem tě rád, ale ty jsi mě teď podrazil. Za to zaplatíš. Víš, Erle, my jsme čekali na někoho jiného. Hubu nebo přísám bohu, že ti ustřelím palici. A nic. Otevřete a dozadu. Šup. Šup dozadu. Krása, říkám, tak asi vyndám. Berneber říká, víš co s ním? Nešahej mi tam. Takovej jsem prostě já. Šimi, šimi, tenhle rap každej zná. Co jsem? No přece pěknej divočák. Na koule bys mi, vole, ani nemák. Ha, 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 takhle to dělám, nekde, ha. Co? Chci to? Tak se přes, na prdel mi vlez. Yes! Cože? Ne, ne, nevře, ne, ne. Tak, kde pak jsou? Otoč se.
Říkám, otoč se! Určitě nemáš štěnici, Mikey. Slíkni se! Slíkni se! Ale Erle, já... Promiň, Erle, já jen, že jsme... Koukej zavřít držku dryďáku. Jak jsi mi to jen mohl udělat, ha? Ale co? Jak zavři to už tu hubu, nebo to zmáčknu! Ty víš, co ti teď musím udělat, že jo? Jo. Ne, ještě ne. Já vím, kde sakra jsou. Oni dorazí. Prostě počkej. Dám jim ještě 5 minut. Když se auto houpe, zaklepat se bojte. Mě to bolí víc než tebe. Páni, víš co? Vypadnem. Je nám líto, Mikey? Bude to divný vídat se s Mikeym v kavárně. Jo, to jo. Je to pták. Náš člověk. Jdeme. Jak je? Jak je? Máte pro mě něco? Možná jo. Ty máš něco pro mě? Možná jo. Pánové, vždyť to nemusí být nějak složitý. Pane, váš klíč. Prima. Vy makáte pro velkýho taťku? Dočasně jo. Rozjíždíme vlastní job. Proč ne? Jo, dobrý, to mám rád. A jaký job? Malý oznamovatel. Jo tak. A na co? Na všechno. Jo. Jo? To chápu. Víte, já taky dělám tak trochu do všeho. Startuju velkou repovou kariéru, chápete? Jenže za to musím dost klopit. Platím čas ve studiu, platím producentům za nahrávky, pak musím vypalovat CDčka, pak na ně scháním prodejce, párkrát jsem si musel střelit. Víte, je to těžký, nikdy nevím, jestli do nohy nebo do ruky. Prej je to nejlepší do břicha, ale s tím pak můžou být různý problémy, víte? Jo. Yeah. Rapeři jsou prej jak rottweileři, tak chodím na terapii kvůli svý fobii ze psu. Psi jsou hodný. Psi jsou hodný. Možná. Možná, že znáte ten song Hrábě a tráva. Tráva. To je fajn, já taky dělám do všeho. Počkej, jseš vážně rapper? Jo, to si píš. Jde mi to jako po másle. Zabiják sebou flák. Rozhoupal mi celý mikrák. Mám ho rád. V krku drát. Někam se mi zhoup, na nohu mi stoup, ten pazdrát. Přímo to ze mě padá, co? Umím? Pěkný, že jo? A jo, to určitě. Jo, ty jsi úplný chrlič slov, jako třeba... Ne, už mám jméno. Jsem zabiják. Prostě chladnej zabiják. Prostě chladnej zabiják, to je dobrý. No jo, dobrý, jenže já, můj parťák, se už musíme pakovat, kámo, je to škoda, to ale... Ne, nikam ani na krok, psi. Ne, dokud se nepřesvědčím, že to tam mám. Zůstaňte tady. Ani hnout. Kufřík uložíte do skřínky, pak vezmete klíček a předáte ho velkýmu chlápkovi s tetováním. Nezvorejte to. Zad! Ergot, stůjte! Zad! Hajzlové!
mizerný! Pus spojku! Do prdele! Už jdu! To snad není možný, ty vole. Jsi za náma? Ne, ještě ne. No, už jeden zabiják. Blbej praštěný rapér. Plovení má velký hák. Jo, toho, je to magor, nevím, co si o těch blbinách myslíš, ale je. A proč? Připadal docela dobrý. Vůbec nebyl dobrý. V každém případě nás brzy nakope. To nemůžeš je trochu rychleji, sám na to. Uvíznu jsem na dvojce. Dělej. Už jede. Dej nám pokoj. Zastavte! Jde na pokoj, vole! Zastavte! Dobře, repuješ! Tohle zloj to cvok. Já tě neslyším. Mám kaput v okýnko. Jeď! Přidej! Ryť, já jedu. Stůj! Prostě něco dělej. Nastartuj! Co asi dělám? Co nastartuj! Ne, sakra, nestřílejte! Tohle zloj! Já jsem to s plnou parádou. Úplně jako Bobby Boldovi a Banditovi s Bartem Reynoldsem. Úplně. Bylo to jako projet čtvrtí pana Rogera. Jeď dál, pojedeme velký k velkýmu tačkovi. Ten bude u velkýho tačky budeme v bezpečí. U velkýho tačky tam bude v tačka má bouchačku. Pořádnou bouchačku. Co tím chci říct? Je tam ještě? Sakra, jeď dál, jeď! Jedem, holka, jedem! No tak zlato! Sakra, je pěkně vzteklej! Dělej zlo! Tamhle! Zatoč tamhle! A jsme váj! Brzo bude po nás! Stůj! Velký tatko! Velký tatko! Počkat! Zůstaneme v autě, buď v autě! Psi jsou hodní. Psi jsou hodní. Jsou. Nejsou! Velký tačko! Velký tačko! Teď, vem ten kufr! Co je? Co se tu děje? Co je to na mém pozemku? Velký tačko, sundej to psisko! Nedělej to, ten chlap je cvok. Pronásledoval nás. Percy, co to vyvádíš? Oni se mnou chtěli vyjebat, to se nemá! To, že s tebou chtěli? Vážně? Sundej ze mě toho psa! No, za minutku. Proč jste to s ním chtěli dělat? Nevěděl jsem, že jste teplý. Ne. Skřínka byla prázdná! Zavolej si už toho psa! Skřínka? O čem to mluvíš? Oni mě okradli! Okradli jste ho? No ne. Tak, zavolej toho psa! Ještě chvilku. To jsou prachy z Monopolu. Není to, jak si myslíš. Všechno vysvětlím. Jo, radil bych, aby si už spustil. Vysvětlím ti to. Je to tak, takže... To všechno Eliza navedla mě. Je to lhář. Opravdu. Řekla mi o nějakých přiblbých investicích v přiblblý Nikaraguji, že našla svého kupce a slíbila mi 20%, tak to je. Já jen chci prorazit v mozice, nejsem kriminální. Ty jsi hlavně pitomej lhář. Přece mu tohle nevěříš, lásko. Lhal bych ti, velkej tačko. Ne! Velkej tačko, prosím! Dík, Elizo. Tak jo, Nikaragua byla pěkná blbost. Snažila jsem se tě chránit. Nechtěla jsem, aby jsme přišli o všechno. Nechci se vrátit do obytného kempu v Texasu. Chci zůstat s tebou. Bílej šmej. Ty mi rozumíš. Jsi vůbec první chlap, kterýmu jsem věřila. Jsi první, koho jsem bez hlavě milovala. Velký tačko, jen ty mě naplňuješ. Nikaragua, že byla blbost? Tak to ne. Dej si odchod.
Ale no tak, velkej taťko. Zabijáku. Je tak fajn, dojdu si pro svoje věci. Ty máš nějaký věci? Ale ti. Fajn, já jdu. Fajn. Prosím, prosím. Počkej, potřebuju odvíst. Určitě jste to věděli, že jo? Máte na tohle čuch. Cože? No jo, to víš. Abych řekl pravdu, Elize jsem nikdy v ničem nevěřil. Celou dobu tě tahala za fusek, stejně jako mě. Tady máš Sasquahuntas. A mezi náma, velký taťko, podle mých znalostí Sasquahuntas by měla mít sbírka, jako je tahle tvoje, větší cenu než jenom 50 táců. Vy jste dobrý, kluci. Jste hodně dobrý. Není divu, že rozjíždíte podnik. Umíte plánovat a improvizovat, to mám rád. Dva kluci s čuchem pro ulici a pro obchod by se mi celkem hodili. Poslouchám. Fajn. Rozjíždím nějaký zahraniční investice do nemovitostí. A neuhodli byste, kde to bude? V Nikaragui? Ne. Vlastně jo, chlape. Jo, jak si to uhod? Jen jsem tady něco zaslech. Za pár dní tam letím. Co kdybyste jeli se mnou a pracovali pro mě? Beru. Rád, velký taťko. Tak dohodnu to. Jasně. Zaskočte sem zítra a proberem podrobnosti. Tak dobře. Zítra. Jo, velký taťko, ještě jedna věc. Máš doma kabelovku? Chtěli jsme se o víkendu koukat na vykoupení z věznice Shawshank. Oba pěkně v klidu. A říkali jsme si, jestli bychom tu náhodou, čistě náhodou, kousek nestihli. Shank. Pánové. Mám speciální dívko s komentářem režiséra. Zrovna jsem se zase koukal, to není možný. No tak pojďte. Jo. Velký taťko, pověz nám něco. Jo. Řekni Rickovi, že Andyho Dufresna všenku nevošukali. O čem to tu mluvíš? Jasně, že ho vošukali, to je zhápletka. Říkal jsem to. Dufresne. Pane Dufresne, pane Dufresne. Promiňte, hoši, já jsem o té boudě vážně nevěděl. S celou to věcí jsem neměl nic společného. Ale jaká bouda? My vás milujeme. Jste můj hrdina, chtěl jsem vás jenom pozdravit. My zrovna spouštíme podnikání s malým oznamovatelem. No jo. Řeknu vám, hoši. Podívej se, to je Dick Dufresne. Řeknu vám teď malý tajemství. Malej oznamovatel je pasé, ty dny jsou pryč. Všechny velký prachy teď jsou v Nikaragui. Ale tam zrovna jedem. Vážně? S někým vás seznámím. Je to genius. Dick Dufresne, jsem váš fanda, pane. Minulej týden jsem byl na semináři a už letíme do Nikaragui. Vy? No jo. O půl roku později. Vážně, hoši, vážně potřebuju nájem. Lenci, myslel jsem, že se platí k pátýmu. To jo. Ale dneska už je 15. a vy mi dlužíte za 3 měsíce. Ale víš to úplně jistě. Jo, vím to úplně jistě. Tyhle, už je to zase. S naší reklamou, ale nejdřív... Rychlou otázku, jednu otázku. Který průmysl je číslo 1 na zemi? Numero uno. Nemovitosti. Nemovitosti jsou oborem číslo 1 na celém světě. Rok se s rokem sejde a vy? Nebojte se, nejsem tu, abych sázel na hypotéky nebo abych zbohatnul, aniž bych do toho sám vložil peníze. Mám na mysli něco konkrétního. Ty nejexotičtější nemovitosti na plážích a teď to přijde?
Nikaraguji. Jednou z nich bude příští Rio třetího světa. Jen si poslechněte reference mých nejdražších přátel, kteří využili této naprosto úžasné, příležitosti. Johnny, já tomu nemůžu uvěřit. Ten je tak nádherný. To ty taky, drahá. To ty taky. Počkej, Johnny. Co? Vím, že jsi ze mě dost otrávený, protože si myslíš, že ti odpírám srdce. Ne, drahá, na tom nezáleží, já tě miluju. Já tebe taky, ale myslím, že bys o mě měl něco vědět. To není možný. Já jsem Larry. Tohle je přece tvůj brácha. A já jsem Rico. V životě jsme měli období, kdy nám vůbec nic nešlo. Lepila se na nás smůla. Například nás vykopli z garsonky. Nevědomky jsem balil transvestitu. Vykopli nás i z odvykačky. No to mě podrž. Počkej, promiň. Ty jsi mi chtěla něco říct, viď? No víš. Škrabka na banány. Pán Bůh je s námi. Nasekáme maso, uděláme si tortilu, super žraso. Mohl bys konečně sklapnout. Vážně nás vykopli i z odvykačky. Bylo to zoufalý. Víte, jednou se mi taky slíkla kůže z celých koulí. To je fakt, já byl u toho. Byli jsme opravdu naprosto v háji. Jenže pak jsme potkali Dicka. A ten nám ukázal Nikaragu. Nikaragua. Ty vole. V českém znění Martin Sobotka, Jan Maxián, Tomáš Juřička, Filip Švarc, Pavel Vondra, René Slováčková, Svatopluk Šuler, Pavel Šrom, Radovan Vaculík, Jitka Moučková, Radka Stupková, Irena Hrubá, Bohuslav Kalva, Hana Krtičková, Jaroslav Kaňkovský, Dana Černá, Jiří Plachý, Zuzana Skalická, Milan Slepička. Překlad Tereza Chvojková, zvuk Daniel Němec, produkce Martin Kot a Hana Haladová, dialogy Luděk Koutný. Režie českého znění Martin Těšitel. České znění ve studiu Barrandov v roce 2010 vyrobila CET 21 společnost s ručením omezeným.